motýla, mi nejspíš kníže z lásky posílá. Zas můžu na chvilku se smát, pojď motýlku mě pošimrat, pojď blíž. Letos již po 15. bude Skleník Fata Morgana hostit výstavu tropických motýlů. Návštěvníkům nabídne možnost obdivovat lehkost a kouzlo těchto zástupců hmyzu. Specialitou tohoto ročníku jsou zejména americké druhy a pak některé druhy, které dosud ve skleníku Fata Morgana nebyly. Jedním z nich je motýl, který se jmenuje Greta Otto, je to teda maličký motýl, který se vyznačuje tím, že jeho křídla jsou téměř zcela průhledná. Motýly svou krásou okouzlí nejen dospělé, ale rozzáří oči zejména dětem, pro které jsou motýly synonymem pohádkových kouzel a lesních víl. Jaký je váš vztah k motýlům? Jako ke krásným objektům, nádherně barevným a fotogenickým. Proto dneska hlavně fotím. Staňte se svědky jejich zrození a vzdušných tanců. Zároveň vám budou odhalena mnohá tajemství z jejich života. Upozorním na to, že dost často si motýly i na návštěvníky sedají, přilétávají na ně, kladou třeba na ně i vajíčka, tak ničeho se nebojte, motýly nejsou nebezpeční, neublíží vám a zacházíte s nimi opatrně a ohleduplně. Děkujeme.